Petr Kumstát, Honza Košťál, dneska uvedení do síně slávy karlovarského hokeje, tak jaké to byly pocity, jak jste si užili ten ceremoniál, začne Honza. Já si to neskutečně vážím, jsem moc rád, že jsem tady, že jsem dostal takovýhle ocenění a moc všem děkuju, je to pro mě neskutečná čest a jsem rád, že jsem tady viděl s Kumim a bylo to parádní, díky moc. Já už jenom dodám snad, že to byl skvělý zážitek a opravdu z toho oba moc vážíme a rádi jsme tady, všechny ty lidi zase viděli. A přejeme varskému hokeji co nejvíc slávy do budoucích let. Petře, ty osobně, ty jsi tam měl i Spartu, vlastně vyvolávali tě oba dva kotle, jaký to byly pocity pro tebe? Jo, bylo to moc hezký a děkuji spartianským fanouškům, samozřejmě strávil jsem tam taky 6 let, takže obrovskou část kariéry, mám tam taky krásné vzpomínky a o to víc si vážím, že to přišlo v takovém zápase a ještě jednou za to moc děkuji. Honza naopak v Karlových Varech odehrál celou svou extraligovou kariéru, tak jaký to je být vyhlášený tady doma před domácíma fanouškama na domácím stadionu? Já jsem byl trošku, bylo to příjemný, já jsem byl trošku nervózní a myslím, že diváci byli excelentní, fanoušci udělali tu choreo, což bylo úplně skvělý a měl jsem taky mrazení v zádech, ale je to, jak říkal Kumi, pro mě je to neskutečná čest a já moc krát za to děkuju. Ty jsi vlastně přihodil až z Anglie na tomhle ceremoniál, tak ta se zase určitě vyplatil. No, samozřejmě, že jo. Zeptám se ještě na jednu otázku, třeba Petra, viděl jste se zase s Vencem Kurem legendární line pohromadě, tak viděl jste se už včera, nebo jak to vlastně probíhalo ten pobyt váš tady? Včera jsme se už viděli. No. Viděli jsme se včera. Venca je pořád stejný tank. Takže slyšeno určitě bylo, když vešel do hospody a jo, jako těch možností moc není se s klukama vidět, protože každý je někde jinde a má rodiny a práci a tak dále, takže určitě se to spojilo a bylo to super.